Africa. Prosazujeme nulovou toleranci této migrace z afrických a arabských zemí a zákaz propagace islámské ideologie v České republice. Já prostě jsem si řekl, já budu tím, kdo ty lidi bude spojovat. Tady vícerý z vás jedete kampaň, zkuste trošku dělat objektivní novinařinu. Tady Bakalové média vytvořili nějakou atmosféru. Za třetí ostrov negativní deviace pak pokládám podstatnou část českých médií. Ta knížka pojednává o zhoubné doktríně klimatologického alarmismu nebo klimatického alarmismu, který podle autorů této teorie trvající už asi 2 desetiletí, tak opravdu člověk je obviňován z toho, že ohřívá zemi a že to může dorůst do katastrofických rozměrů. Já celé té knize, stejně jako v předchozí knize před 10 lety, říkám, že to je nesmysl, že to je omyl a uvádím nejrůznější argumenty vědní, ekonomické, ideové. Jsem šel mezi demonstranty, já nevím, kolik má promile Vožrala Kalousek dneska. Možná stejný promile, jako oni venku. Prosím vás, oslovujte se jenom prostřednictvím předsedajícího, pane premiére.